rolátku a 2 ty špičky. A zabalit? Proč, prosím tě, vždyť to nesu jenom k sobě. Já myslela, jestli to pro někoho nemáš. No, mám pro sebe. A ty věnečky taky vypadají moc hezky. Tak mi jeden přijde. Dobře. Paní ředitelko, dobrý den. Dobrý den. Já jsem všechno slyšela a tak upřímnou soustrast. Děkuji. On jí někdo umřel. To jsi neslyšela? No její snacha. Manželka toho mladšího syna měla bouračku. Ježmarja, proč to nevím? No tak teď už to víš. A vy to víte odkud? Prostě to vím. Můj soused je hasič a byl u toho, když ji vystřihávali z toho auta. A bohužel už bylo pozdě. Takže vnuk naší ředitelky přišel o mámu. No. To je strašný. Je. Tak běžte přede mě, jestli spěcháte, já toho mám víc. Ne, děkuju, já si stejně ještě musím něco zařídit. To v práci moc dlouho nepobyl. Žádná škoda. Tak, víš co, ještě, možná ještě ty 2 koky.